Ahoj, vítáme vás u 25. dílu Instacrime podcastu. Dnes se podíváme na dalšího takzvaného doživoťáka, kterým je Jaroslav Steinbauer, který spáchal dvě vraždy, z nichž z jedné byl dokonce zproštěn obžaloby. Jaroslav Steinbauer v roce 2003 a 2004 zavraždil na Českobudějovicku dvě mladé ženy, a to 24-letou Veroniku a teprve 16-letou Lucii. Abychom to pro začátek nějak shrnuli, tak Steinbauer své oběti velmi dobře znal. K vraždám se ale nikdy nepřiznal. Soudní znalci z oboru psychologie uvedli, že jeho osobnost není natolik narušená, aby nemohla být možná resocializace, zároveň ale dodali, že je nebezpečný a je třeba ho izolovat. Také měl zřejmě potřebu ovládat a ponižovat ostatní lidi. Dodnes ale zůstává trošku nejasný motiv těch jeho obou činů, ale zřejmě asi vraždil proto, že se mu nelíbilo, jak se vyvíjel vlastně jeho vztah mezi ním a tou obětí. A to, co by šlo, řekněme, jako běžně mezi lidmi vyřešit nějakým rozhovorem nebo komunikací, tak on řešil nepřiměřeným násilím, které bohužel skončilo dvakrát vraždou. První oběť Veroniku, která, jak se správně uvedla, bylo 24 let, zavraždil tehdy 31-letý Jaroslav Steinbauer v lednu roku 2003 v českobudějovickém lesoparku Stromovka. Velmi problematický byl fakt, že s tělem někdo manipuloval a nebylo tak možné s jistotou určit, v jaké poloze oběť zemřela, a také mohlo dojít ke znehodnocení stop. K tomu se také vyjádřil předseda trestního senátu Daniel Prouza, což si můžeme teď poslechnout. Změna polohy těla je v podstatě středně důležitá, pokud to tak mohu nazvat, protože určitým způsobem může hovořit o tom, jakým způsobem došlo k úmrtí, respektive k zavraždění jmenované. A proto samozřejmě velmi pečlivě se snažíme zjistit, v jaké poloze měla být a v jaké poloze byla nalezena a případně kdo s ní a z jakého důvodu manipuloval. Zda třeba nebyly i z místa činu odstraněny dodatečně nějaké stopy, které by byly důležité pro to trestní řízení. Jaroslav Steinbauer pravděpodobně Veroniku uškrtil páskem od kabelky, ale škrtidlo se nikdy nenašlo. Steinbauer u soudu uvedl: nevím, proč jsem obžalován, Veronika byla můj zdroj, milenka, pardon, ale jako říct o někom, že je váš zdroj, to je... Jako čeho? Zdroj finanční. Jako peněz? Jo. No, tak. Veronika byla můj zdroj, moje milenka. Poskytovala mi finanční podporu, byl bych sám proti sobě, kdybych jí ublížil. A takhle zahájil svou výpověď na konci června. Takže žádný jako... Je mi líto, že by prostě zemřela přítelkyně, co teď bez ní budu dělat. Já bych jí v životě neublížil. Byla můj zdroj. Super. Steinbauera do té doby živili rodiče a pouze příležitostně si přivydělával jako hlídač u bezpečnostních agentur. To chceš v 31, aby tě prostě živili rodiče. To jako... To je super. Asi mu to vyhovovalo. Já nechápu, jak by to mohlo jako vyhovovat třeba té ženě, jo? Že musí takhle jako, že má takovou násosku u sebe. Takže ženský jsou zlatokopky. Já kolikrát vnímám, že to jsou spíš ty chlapy. Jako. Tak asi záleží jako případ od případu. No. Nemůžem to asi nějak úplně jako generalizovat. No. No, byla můj zdroj. To mi nedá spát. Obžalovaný přiznal, že u něho Veronika večer před vraždou byla, ale tvrdí, že v 7:30 večer odešla. Nechala u něj pouze mobilní telefon, protože byl vybitý, s tím, že si pro něj přijde nebo že jeho Steinbauer druhý den přinese do práce. A proč si ho nevzala teda rovnou s sebou, když byl vybitý? Netuším. Fakt nevím. Právě mobilní telefon zavražděné byl jednou ze stop, která policisty přivedla ke Steinbauerovi. Byl totiž posledním, kdo z něj volal. Později přiznal, že přístroj použil, i soudu potvrdil, že z něho nejen volal, ale hned druhý den ho za 1200 prodal v zastavárně u obchodního domu Prior. Peníze za telefon propil. Když se soudkyně ptala, jestli mu nebylo blbé okrást vlastní přítelkyni, tak se Steinbauer bránil tím, že ji jako přítelkyni hlavně využíval a že se s ní chtěl stejně rozejít, protože jeho skutečná přítelkyně začala mít podezření.
Ještě v noci 15. ledna ale z mobilu zavražděné poslal několik fiktivních textových zpráv psaných jakoby Veronikou. K tomu uvedl, že tyhle zprávy psal, když se rozhodl telefon prodat a psal je prý schválně s chybami, aby to vypadalo, že je opilá a že ten telefon někde zapomněla s tím, že by popřel, že ho nechala u něj. Přestože si dokázal vybavit některé detaily velmi přesně, nedovedl popsat, jak vypadalo jejich loučení. Uvědomoval si jen, že jí určitě pomáhal obléknout si bundu, na níž pak policisté zajistili jeho pachové stopy. Nenašli se však žádné přímé důkazy, které by potvrdily, že dívku zavraždil právě on, a bohužel nepřímé důkazy nestačily. Byl proto obžaloby zproštěn. Krátce poté, co byl zproštěn obvinění, tak se Steinbauer dopustil druhé vraždy. 24. dubna roku 2004 uškrtil u obce Roudné 16-letou studentku Lucii připravenou textilní páskou. Se studentkou se měl Steinbauer 2 měsíce scházet a chodit s ní. Lucie žila v domě mládeže a starala se o svou nevidomou sestru. Dívka první den prodávala v českobudějovickém Globusu, odpoledne potom ze směny odešla a od té doby ji už nikdo živou ale neviděl. Tělo dívky se našlo až po 3 dnech u břehu řeky Malše nad Českými Budějovicemi, kde ho vlastně objevil rybář, který tam v tu dobu byl. Kriminalisté našli na Steinbauerovi pachovou stopu zavražděné Lucie a u něho v bytě byly i některé její věci. Steinbauer vzal své oběti opět mobilní telefon, který se později našel u jeho příbuzných. Tuto vraždu se nakonec prokázat podařilo a vrah byl tak v konečném důsledku odsouzen ke 13 letům vězení. Tady ještě nutno podotknout, že v tuto chvíli ještě vlastně nedošlo k tomu, že by někdo ty případy spojil dohromady a bylo tak obnoveno stíhání Steinbauera za vraždu, tedy té Veroniky, za tu první, kterou spáchal. K tomu však nakonec došlo a trestní stíhání za první vraždu bylo obnoveno. A Krajský soud v Českých Budějovicích na základě návrhu státní zástupkyně povolil obnovu řízení. Znalec psycholog konstatoval, že způsob usmrcení obou mladých žen je natolik shodný, že oba činy s vysokou pravděpodobností spáchala jedna osoba. Obě ženy byly mimochodem uškrceny zezadu, takže takový v uvozovkách jako zbabělý, víš, prostě někomu, kdo ti věří, kdo tě má rád, evidentně, tak ho prostě zezadu uškrtíš jakoby nic. Soud vyslechl přes 50 svědků a pomohla i analýza DNA, kdy důležitým důkazem bylo také vyhodnocení pachových stop, kdy experti uvedli, že vlastně ty pachové stopy, které byly nalezeny na té bundě, jak jsme říkali, že jí pomáhal vlastně obléknout tu bundu, tak nemohlo vzniknout pouhým jakoby tím přehozením, ale muselo tam dojít k něčemu silnějšímu, většímu kontaktu. Jo, protože ta stopa byla příliš jako silná na to, že by se jí jenom lehce dotknulo. Prostě. Mm-hmm. Steinbauer byl v roce 2007 odsouzen na doživotí. Vrchní soud ale trest zrušil a věc byla vrácena k novému projednání. Vrchní soud mimo jiné označil vlastně nové vyjádření znalců kinologů k pachovým stopám za čirou spekulaci a vyloučen musel být také test na detektoru lži, který přitom Steinbauer sám původně požadoval. U dalšího soudu byly předloženy některé další nepřímé důkazy a soud opět za obě vraždy Steinbauera odsoudil k doživotnímu vězení. Vrchní soud v Praze v roce 2011 definitivně doživotní trest vrahovi potvrdil. Znalci vraha už při soudním líčení před Budějovickým krajským soudem v prosinci 2007 označili za velice nebezpečného a pravděpodobnost, že by vraždil znovu v případě, že by byl v budoucnu propuštěn, je podle nich velmi vysoká. No jasně, tak když to byly, jako když dvakrát prostě takhle zautočil a zabil jako svoji přítelkyni, no prostě někoho, koho měl jako rád, trávil s ním jako čas, tak si myslím, že jako bohužel je dost pravděpodobný, že kdyby byl jako propuštěn na svobodu po těch x letech, kdy teda má jako nárok na to si zažádat o to podmínečné propuštění, takže by to mohl prostě udělat znovu, no. Budeme doufat, že tady k tomu podmíněnému propuštění nedojde. A že se třeba za mříšemi srovná. To nevím, jestli je u něj úplně tak jako pravděpodobný, když si vezmeš, jaký postoj k tomu má, že jo? Ale lepší bude, když zůstane uklizený. To asi jo.